before I was born. You got a boy child coming. You got me son of gone. You gonna make pretty women jump in the shower. Myslíte si, že demokracie vypadá jinak? Zcela jistě. Demokracie vypadá jinak, protože se i vláda, která je legálně zvolená, ale je evidentní, že ztrácí legitimitu, tak je, musí nějakým způsobem reagovat na to, co se děje, co se ozývá taksi od lidí, tak dále. Ta vláda nereaguje. Ale já jsem zvykl, proč jsem tady dneska té odpovědi. Já jsem tady dneska hlavně proto, že z hlediska vzdělávání a školství jaksi po odstoupení do Beše mohl vzniknout dojem, že je jaksi lépe, že je klid, že vlastně největší nebezpečí je zažijená. Já se domnívám, že tomu tak není, no, tak proto jsem tady dnes. Děkuju. A kdybyste mohl něco změnit, aby ta demokracie vypadala jinak, by byla lepší, co byste udělal? No, tak především bych tedy se snažil ovlivnit lidi, aby byli v daleko větším počtu aktivní, šli k volbám. Dokonce i dneska bych tady mohlo být o něco víc, bych si typnul. A potom teda využíval všech institutů, který v současné době existují. Ono stačí kolikrát jenom využívat. Jako není nutný okamžitě říkat, jako říká ten bláznivý pán tam nahoře, taxikářskej, jako zrušte, vyházejte je z oken. Jako, a my se tady dohodneme na náměstí, kdo bude nejlepší premiér. Jako to není třeba dělat takovýhle věci. Stačí využívat toho, co už existuje. Ale potom si myslím, že když už by byli v parlamentu zvolený lidi, kteří víc odpovídají tomu, co vlastně ty lidi chtějí, tak si myslím, že existuje pár věcí, které by se i po té stránce legislativní změnit daly.